Pojď to znamená ble. Co teda je? Já to natáčím, ale to je jedno. Tak tolik nás tady je. Svatozář. Jo, světlo. Nebeský. A tady Monča. Monča, podívej. Simona. Neříkej mi Simona. Tak, Simča. Ale točku. Ulmová. Já vím, že Ulmová, ale to je Verunka. Je to Ulmová a je to vyřešený. Naše panstvo. Tereza přijde do vchodu. A všechno zbourá. Tak to je naše Tereza. Ale Martin přijde. A zase odjíždí. A ona jde za ním. A Panušová dá to. Tady. Jo, Panušová se přidá. Tady jsou ty dva.